Počkej. Hej, ty jsi kurva nehře. Zvedni ho. Počkej, Fuck niggers. Tak ne. Kápeš, ukamenoval jsem negra. Tak to stálo za 40 euro. Tak já mám nápad. Pozor. Ale když to rozbijeme pod tím. Něco se stane. Jo, fungovalo to. Co děláš? A to já nic nedělám, ono to nechce letět nahoru. Už? A kam daleko letíš? No protože kdybych se začal otáčet, tak jsme v piči. A kurva. Ty jsi fucking retard, fakt. Hážu tak jedno. Ale asi nedávejte naraz. Oh shit. Přesně proto. Okay. Takhle. Co? Zadrž mi prosím. Takže mu zůstal? Co obočí, dobrý? Koupila jsi ty? Ne, nikde nemají. Ani v palku, ani v pepku. Okej, dobrý, ještě. Dobrý, září. Jsme zapít. Ty piče. Jsi fucking retard. Nedělej nic. Jasně no, to bylo víc co celkem. No, osmadlý. Dáš tady. Co? Oh. Co to je? Týpek byl za náma, jsem ho střelila, ale má teď to kolečko. A to jsou ty turety tě zabili? Ticho. Nevím, to je. Něco se otevírá? Má sahovna. Tak asi jdeme na to. No, klid. Mrtvý. Ty kokot! Ne, znovu? Inside jackpot, full rakety. Hele, on má X-Suite. Jo. I hate, co? Aha. Počkej, toho týpa jsem viděla v chatu psát. No jo. Co to má na zadech? Momentně. To je tak fakt to bylo. To je možná mačeta, aha. Si říkám, že to mám na zadech. A nebo tady tu ještě? Ne, tam je to ještě větší čas. Nesmí o tom nemluvit. A nekonečnou nábou? Už ne. Ne. Tak daj. Řekl bych, že to Jo, je jako... funguje to. Asi to funguje. Jak se vytvořilo prostě eko, když ta hra eko nemá. Tady je 80 diesel. Pič. A tohle je plný sulfuru. Ne. Úplně full to bylo. Pič. No tak, a jak to za? Ty jsi šéf. Dobrý je to. Je to shotguna? Jo, je. Asi jo.
Kolik tam vydrží ten granát, Tonga? Tak, můžeš to zkusit. Pěkně. Dobře ty. To hodo. OK, tam ani nechoď, jo? Žen zase to. Aj. Čeká ti přistanu kurce. Já ji řekl, že líp. Nasra? Čau, strach. Čaj. Ty pičo, to je... Počkej, zkus zletět a... Popičák. Nice try. Bude padat airdrop. Nechceme letět pro něj? Kolik máme logradu? To proč je po nás střílu až sem? Jsme mrtví? To je retardovaný jump up, ale to nevím, jak mu vyřešíme. Že se mi nepovedlo to pojebat. No to ještě, mě se to ještě nepovedlo vyskočit. Dřevěný teďka tam. Co mrtvý? Stíně to... Tak z toho veš. Tak. Na to. Já se nevedle, jo. Ty jsi retard. Ček máme kolik. Co ti děláš, pičuna? Jebe ti? Co to dělal já? Zavřel si mě tam. Jo? WTF? To ani nešel. Nice try. Jako ne, já tady nevidím vůbec nic, jo. OK, jsem loknutý. Nice try, rip. Ona se nerozbila. Tak jo. Jsi na doumu. No? Tak to je ta helibej. Ty jsi retard. Ty piče. No tak já Prosím. Já tady mám auto. Prosím. Easy. Aha. Jsi retard?